Ahoj, zdravíme vás z prostoru Hraničáře, já jsem Klára, tohle je Honza a připravili jsme si pro vás takový tutoriál, jak si vytvořit ploškovou animaci doma. Plošková animace je vlastně jeden z nejstarších způsobů animace, je úplně jednoduchý, spočívá vlastně v tom, že foťákem se na ploše například vašeho stolu fotí jednotlivé změny, které jste provedli například pomocí barevného papíru a objektů na něm. A tyto vyfotografované snímky se později přehrají rychle za sebou a vznikne tak iluze pohybu. Ploškové animace tento workshop animací jsme si vybrali z důvodu, že součástí veřejného sálu je i kino, kde hodně často promítáme animované filmy, takže vy i doma si můžete vyzkoušet, jaké to je stát se režisérem a scénáristou toho krátkého filmu, které budeme rádi, když nám budete zasílat. A v rámci třeba festivalu ilustrace a komiksu bychom si tyhle krátké filmy, které nám vytvoříte, mohli pouštět.